No, už to není taky hezký jako dřív, no, ale objevily se mi nějaký i stryje, no. První česká paterčata, počatá přirozenou cestou, by se měla plánovaně narodit v neděli 2. června císařským řezem v podolské nemocnici, kde má mladá maminka tu nejlepší péči. Poslechy miminek mi tady dělají 2krát denně a to je taková jako malá sondička, kde prostě poslouchají srdíčka, ale většinou mi dělají v obden ultrazvuk a to je vlastně taky, kde je to jako, že 100%, no, že prostě vidějí, že je všechno v pořádku. Tohle by mělo být jednovoječný nějaký chlapiček, ale myslím si, že to bude asi Daniel tohle, nebo Michael. Mnohonásobné těhotenství 23leté Alexandry vzbudilo právem nejen zájem médií, ale i široké veřejnosti. Mnozí nabízejí nejen materiální pomoc mladé mamince, ale i píší povzbudivé maily a dopisy. Chtěla bych poděkovat všem maminkám, kteří jsou strašně hodní, že prostě mi posílají prostě takovéhle maily a všechno, že mi chtějí pomoct a z toho mám strašně velkou radost a vážím si toho. Najdou se ale i tací, kteří obvinují z vypočítavosti. Některé lidi si myslí, že jsem si děti udělala kvůli tomu, prostě kvůli přídavkám nebo kvůli tomu. Vůbec to pravda není. My jsme chtěli jenom prostě sourozence pro toho kluka. Mě mrzí, že lidi soudí podle toho, jak člověk vypadá a tak. Strašně mě to mrzí, že jsou plno rasistických prostě komentářů prostě a tak. Já si jich nevšímám a lidi, jestli tyhle chtějí dál pokračovat, ať klidně pokračují. Mě to vůbec neuráží a vůbec se za to nestydím, že jsem Romka. Při naší návštěvě v porodnici na nás mladá žena působila velmi pokorně a bylo vidět, jak se na děti opravdu těší. A jsem zvědavá na ten první okamžik, jak je prostě uvidím, jak se nějak zbudím, tak určitě mě pan doktor dovolí se na něj jít podívat, tak jsem strašně zvědavá a vím, že určitě ukápnou i nějaký slzy. Velmi emotivní byl její vzkaz nejbližším, který prostřednictvím naší kamery z podolské porodnice poslala domů. A jestli mě vidí maminka a další prostě sourozence a tatínek, tak bych chtěla strašně poděkovat, že prostě mi hlídá toho kluka a že to se mnou takhle všechno snáší celý to těhotenství dobře. Takže moc děkuju.